Ve vyprodaném velkém sále Lucerny by se dal vzduch krájet. Všichni netrpělivě očekávali a hlavní zápas večera, ve kterém se měli utkat dvě z největších domácích boxerských hvězd. Zkušený Franta Nekolný a mladý dravec Vilda Jakš. Dnes vyvrcholuje vše opravdovým bojem v ringu. Kdo zvítězí? Jakš či Nekolný? To je otázka dneška. To je to, o čem se dnes v Praze hlavně mluví. Psal polední list 13. prosince 1934. Na jedenáctý střed od českého šampiona střední váhy se tehdy čerstvě 27-letý František Nekolný a o tři roky mladší Vilém Jakš chystali už nějaký ten pátek. Pro staršího z dvojce to byl 51. zápas profesionální kariéry, která odstartovala v lednu 1930. Pro mladšího teprve 24. Vilém Jakš se k boxu dostal už v Sokolu v rodných bratčicích, kde se 25. dubna 1910 narodil. V polovině 20. let se odstěhoval do Prahy, kde boxoval za nuselský klub Český lev. S Nekolným se časem poznali a dokonce spolu i trénovali. Jakž svoji profesionální kariéru odstartoval na fotbalovém stadionu Sparty 7. června 1932 v show, kde vystoupil i Vlasta Burian a kde před 15 tisíci diváků porazil nekolní skvělého švéda Gunara Andersona. Přestože se nekolnému nikdy nepodařilo získat titul mistra Československa, byl už v té době celostátní celebritou. Jakž se tomuto statusu s každým dalším vítězstvím pomalu, ale jistě blížil. Vysoký, dlouhoruký, šikovný na nohou, usměvavý, vždy skvěle naladěný. A přestože byl mladší, byl to on, kdo v roce 1934 obhajoval titul. Už na začátku roku dostal Jakš nůž na krk. Nekolný byl vyzývatel a podle pravidel Československé boxerské unie musel jakž jeho výzvu přijmout do tří měsíců od chvíle, kdy ji dostal. Do půl roku se pak museli střetnout. Pokud by jakž do zápasu nenastoupil, opás šampiona by přišel. Všechno se ale zkomplikovalo. Nekolný totiž musel právo na výzvu vybojovat, jenže ze zápasu sešlo. Jeho plán vyzvat Krajana v Dubnu se posunul o měsíc, až tehdy právo získal. Jenže nakonec si je to blondětá mlátička, jak se nekolnému přezdívalo, místo s jakšem rozdal s Eduardem Hrabákem, boxerem šermířem a šachistou v jedné osobě. Důvod byl jednoduchý. Peníze. Do zápasu o český pás ve velterové váze, kategorie mezi lehkou a střední váhou, původně lákali i jakše, jenže ten si řekl za duel s hrabákem o 25 tisíc korun víc než nekolný. Zápas stylů proběhl 8. září a jeho vyrovnaný průběh sledovalo 15 000 diváků. Nekolní ale nakonec podlehl na vody. Snad by ten poměr mezi stylem a fyzickou energií vypadal jinak, kdyby stál v ringu Franta z let 1930 až 31, psali noviny. Datum souboje Nekolného s Jakšem bylo nakonec stanoveno na 13. prosince. Duel, který řídil prezident Rakouské boxerské federace Willy Kurt, pro sebe vybojoval po 12 kolech Jakš. Nekolný byl důstojný soupeř, jenže tempo, které nasadil proti mladšímu Jakšovi, neudržel. Byl to nejhodnotnější zápas, který v posledních letech pražský ring viděl. Nekolný dodržel svá slova o tom, že raději padne, než by prohrál, psali lidové noviny. Nekolný touto porážkou definitivně předal Jakšovi žezlo československého boxerského krále. Další čtyři duely v roce 1935 prohrál a v květnu ukončil kariéru. Tou dobou už měl jeho přemožitel za sebou svůj největší souboj. Už necelý měsíc po triumfu nad Nekolným remizovali jakž v Lucerně s Rakušanem Karlem Neubauerem, aby se přes dvě březnové výhry nad Kubáncem Kinnem Tunerem dostal k vytoužené výzvě, kterou adresoval mistru Evropy a mistru světa Federace IBU skvělému francouzovi Marcelu Tillovi. Boxovat měli už 8. dubna, jenže Till si údajně poranil ruku a zápas se odložil jakž obratem dostal výzvu od kubánce Če Morechona, kterou přijal, byť riskoval svůj status vyzývatele francouzské hvězdy. Na jejich zápas v pařížském Palais de Sport se přišel podívat i Tyl s obvazem na ruce. Před jeho zraky smetl jakž zámořského rivala ve třetím kole. Zápas jak všem, bude velmi těžký, musím si dát pozor na jeho úder, protože trefuje své rány neobyčejně prudce a přesně chvál svého příštího protivníka 30-letý francouzský šampion. Nakonec se boxovalo v sobotu 4. května 1935. Do Palais des Sports se chystalo 20 tisíc diváků. Vilda musí být neustále ve střehu, dávat si pozor, boxovat na distanc. Řekl tisku před soubojem jakšův manažer Krasovsky. Myslím, že jeho styl by Tylovi nemusel sedět, nesmí se ale nechat vyprovokovat. Boxerští experti se v názoru, kdo zvítězí, rozdělili na dva tábory. Šance mladého československého vyzývatele, jak se ukázalo prorocky, zhodnotil Al Francis, manažer Eduarda Hrabáka. Dnes očekávám vítězství Tila K.O. A to během 12. nebo 13. kola. Pochybil o jednu tříminutovku. V desátém kole sice jak šokoval celou halu, když poslal soupeře k zemi. Tyl se ale rychle zvedl a postupně stále unavenějšího protivníka dobíjel. Ve čtrnáctém kole během třetího počítání v kole pak Krasovsky hodil ručník do ringu. Aréna bouřila. Tyla vynesli fanoušci ven na ramenou a nezapomněli ale podleskem ocenit i jeho soupeře. Byl jsem si svým vítězstvím naprosto jist. Vilda je kurážní, roste v něm boxer, ale ještě se musí moc a moc učit. A hlavně musí získat vytrvalost. Prohlásil spokojeným obhájce a podobná slova volili i místní novináři. A jakž? Mrzí mě, že to Krasovský vzdal. K zemi jsem šel proto, abych si odpočinul. Jenom jediná rána mě srazila do opravdy, a to v devátém kole. Byl jsem vlastně přetrénován. Myslím si, že jsem byl na první termín v lepší kondici než tentokrát. Moje příprava na dnešek byla příliš tvrdá. Trpce komentoval svou porážku, které se zúčastnili i hvězdy filmového a divadelního světa nebo francouzský ministr námořnictva. Stylem to byl 31. zápas Jakšovy kariéry a první prohra. Ke třem mistrům Československa pak přidal i čtvrtý titul za rok 1936. Plánovanou odvetu stylem ale zarazila válka. Jakšovi se na začátku roku 1940 podařilo dostat z protektorátu. Vyšla mu malá finta. Z boxerské unie dostal potvrzení na zápas v Itálii, ke kterému ale nikdy nedošlo a ani dojít neměl. Už 30. března byl ve Francii u letecké skupiny v Agde. Když Francie padla, zamířil podobně jako Edward Hrabák do Anglie. Byť se bál létat, rozhodl se po třech letech v pozici zbrojního instruktora v pilotní škole usednout za kulomet v bombardéru. A hned při prvním letu, 21. srpna 1943, ale jeho stroj překvapili nad Biskajským zálivem německé stíhačky. Velký boxerský talent, jehož životní příběh se stal inspirací pro film Pěsti ve tmě, a zemřel v pouhých 33 letech. O jeho smrti mohl domácí tisk informovat až v červnu 1945. Stejně jako o smrti jeho bratra Josefa, který byl za svého sourozence umučen nacisty 13. března 1942 v koncentračním táboře Mauthausen.